Krásné slunné a teplé dopoledne, vážení přátelé. Téměř bez jakéhokoliv povšimnutí proběhla včera zpráva o tom, že byla česká delegace v Dauhá, což je hlavní město Kataru, na třídenní návštěvě na fóru finančním, kde mimo jiné vystoupil třeba i Elon Musk. A je to tam poměrně popsáno na novinkách CZ, ty se tomu aspoň trochu věnovali, ale jinak tohle je zpráva, která by měla být hlavní zprávou dne vůbec, protože to je obrovský přelom a otočka v tom, jak ke Kataru zhlíželi jsme, konkrétně my, takový ty věšiči tibetských vlajek a exportu demokracie do Číny a tak dále. Protože Katar je momentálně nejbohatší země na světě, má největší HDI na obyvatele a je to země, která má obrovskou budoucnost, protože velké peníze investuje do nových technologií a samozřejmě nejvíce do energetiky. Má obrovské množství zemního plynu, obrovské množství ropy, tak to je pochopitelné. Ale hlavně ono se Katar trhnul od Spojených arabských emirátů a od roku 2017, kdy dodával ropu ISIS, tak samozřejmě tam mají velké problémy a byly na ně uvaleny sankce. Oni se z toho velmi snadno dostali a troufám si tvrdit, že budou hrát obrovský prim v budoucnosti. Takže to, že tam jeli naši podnikatelé, to, že tam jel například můj kamarád, prezident česko-katarské společnosti Vláďa Cnota a přivedl tam ministry, tak považuji za velmi důležitou věc. Bohužel, než se to všechno nastaví, tak při tom našem byrokratickém procesu tyto věci budou trvat minimálně do roku 2024-2025. Ale je to určitá cesta, jak pomoci té ekonomice, která teď bude naprosto katastrofální. S tím je samozřejmě spojená platební neschopnost Rusů, kdy dneska mají zaplatit 2,2 miliardy na náš přepočet, je to 100 milionů dolarů. Omlouvám se za včerejšek, ale jak mám zánět nosohltanu, tak jsem nějaký úplně vyřízený a pletou se mi čísla. To se prostě stává. Já jsem člověk, který to samozřejmě vždycky přizná. Takže ta uměle vyvolaná platební neschopnost, Rusové to zaplatili, byly zmrazeny ty devizové rezervy a tak dále. A samozřejmě uměle budou posláni do platební neschopnosti, tak na to váží ještě jedna hrozně důležitá věc, která také zanikla. To je to, že G7 chce zakázat Rusku, aby obchodovala se zlatem. A Rusko má druhé největší zásoby zlata, je to druhý největší obchodník se zlatem. A to zlato vystřelí úplně do extrémních výšin. Já musím říct, že dneska od rána máme jeden telefon za druhým s kolegou a vůbec se tomu nedivím, protože samozřejmě, pokud opravdu máte volné peníze, tak je co nejdříve proměňte do takovýchhle věcí, jako je zlato, zlaté mince a tak dále. Jo, u těch zlatých mincí je ta výhoda, že samozřejmě jdou ještě dalece nad tu komoditní cenu. Ale já si fakt troufám tvrdit, že bude trojská unce za 2 500 dolarů, ne-li výše. Protože to je obrovský problém a odneseme to my samozřejmě, neodnese to nikdo jiný. Tyhle ty, jak jste tady správně napsali, tahle ta ekonomická válka, tak to bude absolutní katastrofa prostě pro nás. A je potřeba začít racionálně tyhle ty věci řešit. A jsem moc rád, že tady ještě pořád existují racionální lidé, kteří navazují bilaterální vztahy například s Katarem. Prostě nemáme jinou možnost a pokud to takhle půjde dál, tak by mě zajímalo, čím tady budeme v zimě topit a na co tady budeme jezdit. Skutečně, když jsem tady před 3 měsíci říkal, že může stát benzín 70-80 korun, tak mi mnozí psali, že jsem magor. Já vám říkám, že pokud to bude takhle, tak to tak dopadne. Protože prostě my nemáme ropu, kde bychom ji vzali. Jo? Nám tady nic nepatří. To všechno patří cizincům, patří to Maďarům, patří to Polákům a tak dále. My máme elektrickou energii, kterou vyvážíme na lipskou burzu a zpátky kupujeme 5x, 6x dráž. Takže nevidím světýlko na konci tunelu u našich politiků, ale vidím to u našich obchodníků, u našich podnikatelů, kteří se vždycky dokázali poradit a dokázali navázat bilaterální vztahy bez ohledu na to, jaká je tady momentálně
garnitura. Takže přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný sluní den, držte se a brzy na viděnou.